To souvisí možná teďka, než jsme se sešli, tak jsem tady měl schůzku s Janou, editorkou knížky, co se snažím dodělat. A že jo, což je o tom, jak se pracovalo, jak se bude pracovat. A já docházím poznání v rámci toho, že ta knížka mi v tom hrozně pomohla, jako osát si nějaký ty principy. Tak docházím poznání, že bude víc a víc potřeba, jak to říct jednoduše, bejt vidět, nebejt bezejmenej, mít jakoby renomé, vědět, kdo je Martin Ruman, víš. A teď se snažím už nějaký čas hledat příklady, abych na nich vysvětlil, jak tyhle ty věci fungují. A teď ty jsi pro mě jedním z lidí, který že už minule jsem dával video, tak jsem taky jako nevěděl, co tam dát, protože že jsi na LinkedInu a není žádný nikde Martin Ruman CZ a jsi v Odyssey a hnutí zahrádkářů teďka. Tak mě napadlo se tě zeptat, proč zůstáváš anonymitě ještě, jak se na toto téma díváš. Ty jo, to jsi mě jako, to jsi mě jako načapal, no. Protože často lidi říkají, hele, já nechci a proč bych. No, já to... A já jedu tenhle brand. Jasně, no. Jak o tom přemýšlíš? No, já jsem možná, že částečně je to nějaká jako lenost nebo nesoustředěnost, že to tolik nedělám, ale myslím, že zároveň mám u toho takovou ostýchavost, to je to slovo. Jo, že ve smyslu stud jako co? No, jakože vlastně tím brandem se prodáváš. A nevím, proč jsem to jako nabral, že jakoby makám vlastně na tom, abych teda prodával ty brandy, na kterých makám, nebo v kterých jsem nějak jako zapojený, což je nejenom Odyssey, ale hnutí a další věci. Ale že jsem jako v pozadí. A trochu jsem se jako nachytal sám sebe, že mám takovej, a to spíš jako někde, nevím, kde jsem to nabral, že mám takovou setrvačnost toho, jako že když něco děláš dobrýho, tak si ti lidi všimnou, no, což je blbost, samozřejmě. Tohle je nějak v našem systému. Ne, no, a že myslím, že ta ostýchavost, že když třeba jezdím do těch států a bavím se, nebo když se komunikujeme prostě s lidmi z těch jiných kultur, já to vnímám jako, že to je v té kultuře minimálně, v té mý jako části té kultury, že to je takový jako trochu divný se moc jako prsit, jo. Krom toho, že jako, a je zajímavý, že jsem jako taky docela introvertní člověk, ty taky říkáš, víš? No taky. Ale přitom na tom děláš soustředěně a jako když si srovnáme teda třeba ty naše dva image, tak ten tvůj je opravdu jako promakanej, že jo, a jakoby v tomhle tom extravertní, když třeba jako člověk takovej nejseš, jo. Takže já myslím, já u sebe tohle to cítím, a myslím, že nejsem sám, jo. Že já, že jo, když jsem ještě za starého života pracoval naposledy v GE, tak jsem někam přišel a řekl jsem, nikoho nezajímalo, kdo jsem, že jo, ale byl jsem GE, velký pán, jo. A pak jsem najednou odešel z GE a to si nezapomenu, že jo, do smrti, jak najednou jsi jako, a kdo, jako, cože? Aha, víš, jako, že najednou jsi nikdo. A když se chceš nějakým způsobem uživit sám, že aspoň uživit, že jo, mít na rohlík, tak jakoby potřebuješ mít nějaký renomé, že můžeš být mistr světa amoleta, ale pak, když o tom nikdo neví, tak co, jako, víš, a nějak jako, možná je to tím, že jsem dělal v marketingu, tak jakože k tomu tíhnu, mě to prostě baví přemýšlet o tom, jak ty věci říct, aby jim bylo rozumět, možná je to tím, že jsem z rodiny, kde si lidi nikdy nerozuměli pořádně, že ten se nemusí s tím, ten se nemusí s oním, tak mě vždycky jako porozumění. Vždycky moje základní otázka je, rozumíš mi, rozuměj mi, že jo, jako léta píšu ty blogy a rozumíte mi. No jo, říct? Tak jako rozumět, ale a pak je tam ten, má to ten komponent toho jako nějakého se prosazení, že jo. Jako a já tam ve změti jako lidí, kteří dělají třeba něco zajímavého, já jsem jako, když to vezmu ne z práce, ale z té muziky, jo, tak znám prostě docela dost lidí, jak jsem to dlouho, jsem se tomu pohyboval, tak mě hrozně vyhovoval ten underground, jo, že jako nikdy jsem tak neměl, nechtěl jsem, aby ta kapela jako byla někde jakože moc vidět, aby se to prodávalo, aby jsme z toho dělali jako si jako práci. Jo, a měli jsme třeba Bubníka, který je skvělý jediný profík v té kapele a dneska jako živil se tím, že jo, a má úplně jiný pohled na to a pro ně je důležitý být vidět a být, aby se o něm vědělo, aby ho lidi chtěli do toho hraní, jo. A daří se mu teďka jako je v jedný nejprovařenější kapele, je vidět a všechny ty kšefty mají a je to pro něj super a pro mě to bylo, to jsme i u těch profíků amatérů, já jsem hrozně rád byl amatér v tom. To byl pro mě jako koníček a je do dneška a teď, a to jsem chtěl říct, je, že znám lidi, kteří
vezmu to schválně přes tenhle ten svět a ne přes ten pracovník, který jakoby hrozně maká na svým jménu a na svým jako obraze, na té značce, mm-hmm. že jsou prostě hrozně skvělý. A přitom já znám zároveň lidi nebo kapely, který mně přijdou mnohem třeba kreativnější, jako mnohem no. víc napřed, mnohem inspirativnější a jsou taky zalezlí v tom sklepě a úplně na to kašlou a prostě dělají to, protože to baví a nic jiného jako dalšího nezajímá. No, a teďka co, že jo? Je to jako škoda vlastně. Tam je právě ale... pro mě je to škoda, že ty pak prostě večer jdeš smažit hamburgery, aby si mohl hrát tu svoji muziku, jo? Že prostě že slyšel jsem o básníkovi, který dělal na call centru T-Mobile, že jo? Protože jako víš, renomé nula. A to je právě jako, já možná to, co mě jako vede k tomu, že dělám, co dělám úplně nejvíc, že si prostě povídám s lidma, který chodí do nějaký práce, dělají sales, dělají marketing, dělají takový ty jako pěkný škatulky korporátní a firemní. A pak ti řeknou, no ale prostě tohle mě baví. Jasně, jako, jasně, víš? Jasně. A mají prostě nějakou svoji fakt jako... A ty si říkáš, sakra, tak proč neděláš tohle? Teď to je to, z čeho my ostatními lidi mohli mít fakt užitek. A myslím, že to je hodně o tom. A přijde mi, ale víš, jak říkáš, buduješ značku a tohle a bavíme se o budování značky. Tak já mám pocit, že než já nevím, co to bylo, tyjo, jako s Petrem Márou jsem si tohle hodně uvědomil, Gary Vaynerchuk, Crush It, myslím, knížka. Do té doby já jsem žádnou značku nebudoval, já jsem jenom jako by si řešil nějaký svý věci, psal jsem o tom, mluvil jsem o tom. A až pak nějak tyhle lidi mě začali pojmenovávat to, že existuje nějaký personal branding, Ferris, že jo, čtyř nějaký týden nebo co. A pak teďka jako hodně v rámci tohoto knižního projektu mě došlo, že ty vado, jako fakt potřebuješ renomé v tom dnešním světě, protože těch lidí už je tolik. A jak se jako probouzíme a každý, jo, víc a víc lidí dělá to, co je opravdu baví. Takže najednou se objevuje strašně zajímavá kvalita, strašně zajímavé věci a to tržiště už je tak přeplněný, že ty nevíš, za kým půjdeš. A od toho je značka, že jo, vlastně. Jasně, značka, a tak možná, že... Značka jsou otevřený dveře, že jo, ty prostě jako, aha, Martin Ruman, jasně. Jasně. A tak možná, že to je taky o tom, jakým způsobem tu značku dělat, jo? Že třeba někomu jedna věc je, co je ti jako osobnostně bližší a druhá věc jsou ty kanály, takže pro mě třeba mě hrozně těší, jakože to, co jsem říkal na začátku, že jako i když to trochu zní jako blbost, tak přece jenom, když dělám některé věci dobře, tak se a dělám to s víc lidma postupně, tak se to jako nějak rozšíří to slovo a pak se mi stane, že někdo zavolá, nebo že se s někým někde potkám a říkám, jo, ale to vy děláte tohle a to je super, nebo vás jsem slyšel perfektní věci, pojďte a je tam nějaká bazální důvěra na začátku a bez toho, abych jako na tom makal, ale je jasný, že to není, že jo, to asi není jako strategicky rozumný, ale myslím, že zároveň už přibývají dost lidi, kteří jsou hrozný machři na ten brand. A je to víc třeba o té skořápce, než o tom obsahu. Jo. No, a tam je potom ten rozdíl toho, jako co je silnější. Jo. Nebo jako, jo, že i v tomhle tom pak, myslím, že se mi zdá, že i v tomhle tom pak funguje ten konzum, že ta značka to prostě prodá, ať je ten obsah jakýkoliv. Ale to je možná rozdíl mezi tím tradičním marketingem, tím 20. století, kdy prostě napumpuješ, víš co, podíváš se na trh, Tady konkurence, tady je díra, tak to bychom si mohli vzít, tuhle ten kus, vemeš pumpičku, připumpuješ to a najednou se jako odlišíš, že jo, a napumpuješ to prachama. A jedeš. A ty to jako buduješ. A někdo tomu pořádně moc nevěří, protože ty něco říkáš, něco děláš, to je jako jiný. A to je ten starý marketing, který myslím si, že v té osobnostní nebo osobní rovině nemůže fungovat. Tam já ten rozdíl vidím v tom, že ty v podstatě, co možná nejupřímněji, jak moc ti odvaha dovolí, což je těžký často, komunikuješ o tom, co řešíš. Jakoby takhle jednoduše já to vidím, víš, a těch forem je strašně moc. Můžeš si psát blog, můžeš si dělat fotky, můžeš dělat videa, můžeš dělat setkání s lidma, můžeš dělat nějaký přednášky, můžeš, jakože těch forem a návaznosti na sociální sítě, to si myslím, že je hrozně důležitý. Víš, být na nějakým tržišti, což je možná, řekněme, ten blog třeba, a pak to, že si to jakože říkají lidi, metaforicky na tom tržišti, prostě lidi jdou do svých vesnic a tam si to říkají, jakýho tam viděli pašáka, tak dneska si to říkají na Facebooku, na Twitteru a tak dále. To si myslím, jako, že je ten základní rozdíl a ta mám pocit prostě už jako nutnost. No. Takže stojí ten osobní brand na tom prostě zmáknout ty sociální sítě? Jakože technicky, ale jinak na čem stojí, si myslím si, že seš ty, jsem já, je prostě každý z nás. Pak, když se chceš touhle cestou vydat, můžeš se rozhodnout jít tou cestou toho inkognita zaměstnance, možná řekněme,
a máš nějaký životopis a jsi známý v branži, řekněme, tak jakože si tě nějak jako personalisti nebo ty firmy toho, ale pakliže se chceš živit sám jako do určitý míry, tak pak si myslím, že je potřeba zkusit nějak se začít zabývat tím, o čem ty seš. Jakoby. Já myslím, že tam je element, protože jo, ten ty sociální média, to je nějaký kanál. Pro mě je to třeba tak, že mě to otravuje, takže to dělá málo a pak to moc nefunguje, ale přijde mi, že jako kanál je to v pořádku. Co mě jako odrazuje, je mít z toho to hlavní, jo, že vlastně jakoby tu existenci vybuduješ na těch sítích. A žiješ spíš tam, než jako reálně. Jo? Že pro mě je to tak, že jako ten, když to je kanál, který odráží, nebo nějak tak jakoby je na něm vidět, čemu se věnuješ, tak dobrý. Asi pro mě třeba. A jsem chtěl říct, ale že jakoby myslím si, že cestou, nebo jako o čem ten brand by měl být, je to, co se začal říkat, ta specializace vlastně. Jako být v něčem, být na něco zaměřený a v tom jít do hloubky. Já jsem se taky, jako, že mám kolem sebe hodně příkladů lidí, který furt koukají na ty telefony a koukají, co se o nich píše na Twitteru a Facebook a tak dále, furt odpovídají, reagujou, komentujou, lajkujou a toho já si taky mám telefon jenom na telefonování, SMS-kování. A zároveň to jako, takhle se to jako má vlastně dělat, když si necháš od někoho poradit, tak jak jako budovat brand na sociálních sítích, tak to je prostě ta reaktivnost, že jo, a jako vidět, co se děje a být v té smyčce. A zároveň, jak jsem začal říkat, když to cvaklo, že mě to úplně jako děsí v tom, že jak se přesouvají pak ty životy do toho virtuálního světa a je to ten ala Second Life, že jo, a teď tam to jako frčí, tam seš jako hvězda. A to je právě, že vidíš hodně značek, který vyrostly na sociálních sítích, a to je, já se taky tohle bojím, že mám dvě malé děti, kamarády, spoustu jako jiných věcí a nechci prostě viset na Facebooku a na Twitteru a prostě spousta aspektů těchto těch věcí mě fakt jako nebaví. Baví mě tam dávat věci, jako to mě jako baví. A občas, když jsem jako unavený, koukáš na Facebook občas, koukáš ne. Tak jako, když jsem unavený, jako koukám na ty a teď to jako, baví mě to jako sdílet a občas tam jako něco bouchat. Ale už mě vysiluje jako reagovat a zapojovat se tam do diskuzí, než kvůli, že mám diskuze na blogu, ty jedu, ty mě baví. Ale pak ty sociální sítě, to, pak když vidím ty dvě malé holky, já chci být s holkama, já nechci prostě jako někde prostě viset na tomhle. Takže já myslím, že není nic dobře špatně, že je potřeba si být vědomý důsledku, jo? Že když, tě to, jako, když je to fakt tvoje vášeň a jedeš, Facebooky, Twittery, tak pak jedeš, tvoje značka jede. A když tě to zase tak nebaví, tak asi tolik nejedeš, ale myslím si, že furt jedeš, pak když máš tu odbornost, vášeň a seš to fakt ty. A tohle je jenom jako způsob, jak to jako občas vykřiknout. Víš, že člověk si asi, to je jako s chlastem, s cigárama, jako to prostě můžeš se uchlastat, že jo, nebo si říct, já si dám dvě skleničky, to je možná stejný, ne, jako metaforicky, že jo, jako dva kliky na Facebook, že jo, víš, co myslím, no, a nebo se prostě uchlastat, jo, jako že jsi fakt závislý. Tý míry asi jo, no, a zároveň, jako myslím, že tam je ten element toho, že když to děláš, nebo já, ty docela to máš asi zmáklý, jo, ale já to fakt dělám hrozně nárazově a ten Facebook mě jako odpuzuje fyzicky, že tam jako někdy tam lezu, hodím tam blbost někdy, jo, ale že bych tam jako dělal svůj brand, to musíš dělat systematicky, jo, myslím si, nebo co jsem tak jako slyšel, takže když to jako neděláš, tak vlastně to, tak ono to chcípe. Takže ta míra, jakož dobrý, mám zdravou míru pro sebe, ale vlastně to nefunguje, takže jako se na to můžu úplně vykašlat, z hlediska toho brandu, jo, to, že jo. Tam se občas podíváš, co kámoši, no tak jo. Proč to používáš, víš, no. Jako, že někdo to má jako na zábavu, že se tam jde zabavit, najít tam zajímavé věci, pro někdo zdroj informací, původně to bylo jako s kámošema, že jo. Tak pro mě je to fakt jako posílá do světa ty informace, který věc, myšlenky, které mě napadají, jakože sdílet. Jasně, z tohohle důvodu to používám a občas, když jsem unavený, tak tam jako na to koukám, co tam kdo píše. A to je celý. A mám taky obavu, aby mě to prostě, že si myslím, že na to může být člověk velmi snadno závislý a ani neví jak. Takže tolik, no. Tak co nás ještě napadne k tomu? Brandu. Já už ti rozumím, jakože proč to děláš, jak to děláš. A introvertní plaší hoši, jako ty to mají těžký, jako tohle. Můžeš se to naučit, stejně jako si umíš stoupnout před lidi, stejně jako třeba umíš vést lidi, i když máš osobnost nějaký založení, tak stejně tak se můžeš naučit jako vyndavat se na sítě, pokud že jo, v tom najdeš jako tu jiskru. Ale bavil by mě, jako osobnostně by mě víc seděl underground. Jako když se mám takhle jako potkat za večer s 30 lidma, ale moje mysl to nepobere, srdce už vůbec ne.
A takhle jako se, jakože s někým potkat v restauraci, ahoj, já tě znám jako z videa, tak to je tak úplně já se omlouvám, já za to nemůžu. Víš, takový ten pocit, to asi máš taky. Ale tak to tady děláme, že jo? Tak... No jestli, jakože to je ten paradox, že se vlastně hledáš cestu, nebo není to paradox, ale něco mě na tom přitahuje a baví. Hledáme cestu, že jo, jak jakoby využít to dobrý, v tom, že zase na druhou stranu je to perfektní, že když ty prostě máš skvělý video, nebo máš prostě geniální myšlenku, ne, střelíš ji na ten Twitter, a teď se to jakoby nakaskáduje a už těch, ty už třeba tam seš docela vidět, že jo, těch, teď ty si vemeš, kolik lidí vlastně v ten samý skoro moment může to samý mít jako k dispozici jako námět, to je prostě skvělý, že to nebylo a v tom ten... A to je možná, co mě na tom přitahuje zase, když o tom přemýšlím. Skvělý díle rozhovory fakt pro to srovnání myšlenek, jak jsme říkali předtím, že já nějak jako potřebuju, já nevím, a nevím úplně, co jsou ty motivy, jestli jako, jestli zase já, nebo nějaká potřeba jako něco měnit, ale že jako přijde ti skvělý nějaký cartoon, skvělý citát, úplně jako říkáš, ty vole, to je ono, tak jako máš hroznou potřebu to dát jako lidem, víš? A to je fakt jako motivace. Prostě to tam střelíš a ono už to pak jako žije svým životem, vidíš, kolik lidí to sdílelo, říkáš, ty vole, super. A ve finále si říkám, to musí něco změnit, víš? Hmm. Máš měsíc naspátek takový pěkný, jakože spousta barevných lidí, už jsem se taky viděl, uprostřed byla škola, school, a pak tady spousta takových jako černobílých lidí z toho jako lezli. Strašně lidí to sdílelo a to je prostě jako jednoduchý obrázek, který ti strašně pojmenuje, o co jako jde, víš. A z toho důvodu mě to prostě baví, víš, že si myslím, že tam není jako, ty vole, měl bych něco dát na Facebook, abych si vybudoval značku. Myslím, že jsem docela k sobě upřímný, řeknu, že tam nic takového jako, že nemám. Spíš to tam prostě jako valí, že cítí, že je nutný, aby se to šířilo, víš, jakože sharing is caring, se říká, prostě jdeš. Takže sociální sítě, dobrý sluha, špatný pán, jo, jak se říká. Asi, jako co, jako a co ještě v tom brandu, co ještě k tomu brandu, jako co třeba myslíš, že... Přijde úplně nejpodstatnější opravdovost, zároveň mi to přijde ten největší rozdíl mezi tímhletím brandem, o kterým se bavíme, a mezi tím reklamním velkofiremním. Víš, že prostě... Jo, vlastně, že jakoby že rozdíl je v tom, jestli říkáš lidem to, co víš, že na ně zabere. Ano, no. A nebo jestli jakoby dáváš teda projekci opravdu sebe. A nebo se snažíš dělat to, v co opravdu věříš, opravdu tě to baví, seš v tom aspoň trošku dobrý, si minimálně myslíš. A komunikuješ to, v co fakt věříš, si myslím, víš, a že prostě jsi to někdy podělal, tak jsi to někdy podělal, že jo. Uděláš takovýhle video, spousta přežbleptů, spousta dlouhých monologů, ale prostě tak takový hol ty seš, že jo, takový já hol jsem, tak prostě to tak je a jestli to někomu dává smysl, super, jestli ne, tak co my s tím naděláme. Tak to si myslím, že je ten hlavní rozdíl, že se nesnažíš být ten první, druhý, největší biznis, ale snažíš se být ten pro ty, víš, jakože, že víš, že se na sebe napojují ty lidi, kteří mají prostě něco společného. Uh-huh. Myslím si, že když seš to opravdu ty, tak se na tebe teprve ty lidi začnou napojovat a ty na ně. A ty nesprávný zase jako začnou odcházet. To si myslím, že je ten základní jako to. A pak ty techniky už, jako ty způsoby, jak dát jakoby druhým vědět, co ty seš zač, tyjo, těch jako v tom dnešním, hlavně virtuálním světě je už tolik. Možná důležitý taky ještě zjišťuju víc a víc nakombinovat ten virtuální s tím osobním taky. Víš, že to nestačí jenom prostě blogovat, že je potřeba být s lidma. Jasně. Potřeba někde jako nějakou debatu udělat, prostě potkat se v hospodě, udělat nějakou přednášku. To je zajímavé, jak se to najednou stalo jako, jak to říct, jako zvláštní příležitostí skoro, ne? Nebo jako vzácností, ne? Že jakoby přes ten virtuál to jede ze spoustou lidí, seš teď na LinkedInu, máš 200, 300 na Facebooku, nevím co, Twitter čte 1000, jo. A teď jako potkat se s někým osobně na pokeci jako svátek, že jo, vlastně. Nebo udělat teďka, jak jsme měli zahrádkáři, schůze, 30 lidí v místnosti v jeden čas. Ale je to úplně jiná chemie, jako, než nějaký jsme řekli, prostě... Nebyla Wi-Fina, řekli jsme, jo, telefony počkaj, maily super. Počkaj, půl dne. No. A pojďme se jako bavit, že jo. No. A to je možná ten důvod, loni jsme se bavili kolem vzletu o tom, že jo, že proč chodíš na koncerty, proč si neposloucháš jenom CDčka. Že ty potřebuješ ten lidský kontakt, ty potřebuješ prostě se jako, že to úplně jako se zapojují jiný receptory, než když prostě jenom něco zmačkneš. Že jo, takže jako videa jsou super, blogy jsou super, popovídat si na Twitteru je parádní, ale to nestačí, to je málo. Ale zase je to skvělý nástroj, že jo, jak nám pomoct. Možná zase sluha vám, člověče, jako že ono nás to může jako fakt
se můžeš uchlastat, a nebo nám to prostě může pomoct. Jako sklenička červeného na srdce, že jo, každý den pomůže. Možná to by mohla být jako pěkná tečka za tím rozhovorem, že myslím, že jeden z podstatných bodů toho rozhovoru jsou sociální sítě, co s něma. Takže buď to si můžeš prostě uchlastat, nebo si prostě můžeš dát skleničku červeného. To jsme neměli propagovat. Nebo jedno pivko, dvě, to já mám rád, jakože možná ne každý den, ale, jo, jo. Ale že to no, je pak, fajn. Pak říkal, jako tak to je ten kudy, že jo, a pak jak, to je ta, jo, a souhlasím, no, s tou opravdu ovostí a jako pro mě to je i jako o přirozenosti, že se můžu naučit, že ten branding znamená jako nějak se starat o to, jako jak to možná ten obraz jako kreslíš, ale že to... Přirozenost. No. Jo. Že neříkáš, že to je pro mě hodně, jak říkal, říkáme lidem, co chtějí slyšet a snažíme se být, víš co, jakože máme pěknou tvář a škaredou tvář, tak ukazujeme to pěknou. Pacha, se neotočíš, víš co, ty vole, neotoč se, narovnej se. Tak přirozenost, opravdovost mi přijde jako docela jako, možná ne synonymum, ale strašně podobný. Jo, já to trošku rozlišuju, že jako opravdovost, že to je ten rozdíl opět tomu marketingu. Ta přirozenost je, že si jako najdu tu cestu, jak to dělat, že si, jako, že nepůjdu podle nějak, jo, že máš nějakou příručku, jak dělat branding a teď to budeš jako dělat, jo, souvisí to s tím. A ta opravdu, že jako je o tom tak další klasická, že poučka, dělat to, co říkáš, říkat to, co děláš a na tom, to, jako, na to tom postavit prostej... brand. Jo. A to možná pojďme jako tečku, že to je ten základ, jako ta integrita, jako že ty prostě neříkáš jednu věc a necítíš druhou, což je zas 20. 21. století. A pak seš magnetický, to znamená, odpozuješ lidi a přitahuješ lidi. A což je to, co třeba, když jsme se bavili o zaměstnanci versus jakoby parťáctví ve velkých firmách, které na to nejsou a priori většinou nastavený, tak to si myslím, že je další věc, která je nastavená jinak. Že co já vidím, zažívám, že lidi často v tom korporátu jako umějí ten branding dělat dobře, ale dělají ho tím klasickým starým marketingovým způsobem. Myslíš zaměstnanci? Jo, že jako každý, víš, jako udělám si jméno ve firmě nějak, no, jako, jo, použiju tady tenhle úspěch něčí, tady použiju tohle, takže, tady se vyhnu jako nějakého kritiku, někam šoupnu na někoho jiného a dělám si ten svůj jakoby prázdný, nebo ten abys to tak nedělal, instrumentální brand, jako. Když to dělá tvoje firma, víš co, no, jasně. Jako a jedu nahoru, produktový servisový úrovni. Takže ten systém je takovej a teď prostě my se bavíme o jiném systému. No. Já když to tam budeš dělat takhle, jak jsme říkali, tak asi budeš magnetický, nebo budeš za Magora a jako záleží, budeš úspěšný. Záleží, no. Přesně. No tak jo, no tak díky, to bylo dobrý.